Takže zdar lidi, já vás vítám u nového videa na Robloxu. A jako to moje minulé video mělo úspěch, tak jsem si řekl, proč nenatočit další? Tak to právě teď jdeme udělat. No, nevím, jestli chcete Car Dealership Tycoon anebo Blood Engine, takže já nejdřív natočím Blood Engine alpha test a pak se udělám další video a v tom bude Car Dealership, protože tam vyšel nový update, nějaký Drag Race a Drag Race já velice rád. Takže jdeme se nejdřív zahrát tady tuto hru. Takže počkejte chvíli. Tady si když tak můžete přečíst, jak se ta hra jmenuje. Ano. Už mám tak 10 sekund vašeho času. Proč? Nemám. No ty zbraně, no, takže ještě počkáme. Jak jste se měli? Dobře. Takže ahoj. A nevím, proč jsem to řekl. Ale kdybyste si chtěli zahrát, no já jsem taky dobrý zahrát, že? No kdybyste zase chtěli nějaké video z této hry, tak mě určitě řekněte. Kolik stojí toto? Jo, jasně, dobře, ne. A tohle? Super, ne, děkuju. Takže, jak se máte? Jo, a mimochodem je tady pak i multiplayer, jo, že můžu střídat hráče a tak, chápeme se. Zkusím asi to v noci, já jsem Batman, čumte na mě. Batman, trošku morbidní Batman, ale to nevadí. Počkejte. Řekni mi, kde Joker dával ty mrtvoly, ty to nevíš? Cípni. Kamo, já jsem ti doslova dal 2 rány. Hej. No proto. Já si nemám možná nastavené, aby to bylo morbidní, že? Hej. Udělal špatně. Hej, co dělám? Bloodgore, ano. Já chci, aby to bylo co nejhnusnější. Aby se každý pozvracel. Hej, kamaráde. Jo a všichni, co jste mě podpořili nového videa, tak vás velice cením, protože já jsem začátečník. Vždycky jsem si přál být youtuber. Jenže jo. Vždycky jsem vydával jenom shorty a teď, když jsem vydal tohle, tak jste mě hodně podpořili. A jo, strašně děkuju. Takže, tady tohle pěkně bouchneme. A ty mi řekneš pěkně, kde jsi dal ty prachy. Neřekneš? Ti střílíme přímo do prostřed hlavy. Co? Nebudeš mluvit? Nebudeš? To jsem možná přehnal, že? A ty taky nebudeš mluvit? Co? Co? Mě trefil. Ty vole, já mu dal vypínák. Já jsem nic neprovedl. Protože když ho trfím do hlavy. Do hlavy. Jo, tak on takhle dostane vypínák. Tak prej ne, no. To se možná seklo. Aha, tak no. Ty vole. Já jsem rád, že mám nastavený to, abych nemohl umřít, jo, protože jako Ježiši, sorry lidi, já jsem vůbec nekomentoval, jsem se úplně zapátil do této hry. Sorry. Co se stalo?
A nebo já nevím, jestli jsem vlastně mluvil, ale já jsem prostě úplně, mám pocit, že jsem přestal mluvit. Počkejte lidi. Promiňte, mamka něco potřebovala. Takže, jsem zpět. Ty jdeš do. Tak nebyla ani potřeba. Cípni. Takže, jo. Musíme přijít. Cípni! Trošku jsem se do toho zajel. Papar. Nevím, proč nechcípil, ale tak, když má problém, tak já použiju větší kalibr, mě to nedělá problém. Glock 17, kámo. Tak ta už má jako asi větší. No jasně, že jo. No jasně, že ta je 3krát silnější. Jo, ale hodně na to, že? Když jako s ní střílím na dálku, tak je to úplně na... Aj. Sedni se. No. Hej, jo, a kdybyste hráli tuhle hru a jako štvalo by vás, že tak hýbe, tak podržte shift. No to dole, že je takovou bílou čáru. Víte, jak je to normálně? Tak. On žije! On žije! No tak to jsem nežral, ty vole. No, tak to jsem nežral. Ty taky žiješ? Proč žiješ? Počkej. What the fuck, bro? Dobře, já vás nechám na pokoji radši. Ale střelím vás přímo tak, aby vám to urvalo. Hej! No, že ti to neubralo, kamaráde. Neubralo? Dobře. Dej. Dobře. Pokud se na to dívá někdo večer, tak zavolám na vaši mamu. Hej, mamko, ne, já bych to nikdy neudělal, protože to sám se dívám na videa večer potají. Hned vedle mamky, když mám jít spát a mám jít do školy. Takže. Co to? Ta hra je vyzerá. Tak není. Kamaráde! Už jsi si uvědomil, že jsi živej? To mi nalaz na oči, vole. Držu. Jak jsi změl? Hej, já si nejsem jistý, jo, ale kdyby mu asi vyteklo tolik krve, tak asi jako tady tak nestojí a to nečiním, takže jako... Asi tady prohodím zásobník, aby se neřeklo. Taky musím prohodit zásobník, ale to už je trošku rychlejší. Před hůru, vole. Gatě dolů, vole. Já nenávidím, jak kdyby mi zabil polovinu rodiny. Ne. To tak, kdyby mě zabil polovinu rodiny, teprve udělám tady tomuhle panáčku. Takže šéfe. Jsi jistý, že chcípneš.
To není všechno. Tak. O! Tohle se trefím do hlavy nebo něčím zabiju. Zabiju sebe. O! Is this the fucking bro? Oh, wait a minute. Tak. Máš kus ruky. Tam. No kamu, jak stojíš? Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Amo. Aha, já počkám furt caps lock. Jak to, že to neprojelo více lidma? Bro. What the fuck? Chci. Dobrá, já jdu pryč. Tady jde vidět. Vy to asi nejspíš nevidíte, anebo vidíte. Tam je sklo. Aha, je no, já musím. No, já jsem ho prostřelil. Teď budeme dívat, jak mu to urve kus hlavy. A nebo mu ta kuka nemohla ta kuka jenom škrábla. Takže jo, no, jenom škrábla. What the fuck? Cítneš? Tak to ne. No. Hajzlíku. Ty vole, tak jsem se letl. Fuj. Tady ještě někdo? Má ještě někdo problém, ha? Ha? Vibe i blood. Co s bloodem? Já nechci umývat blood. Já můžu umývat blood? Já, nebo sbírat, co mám dělat s blood? Co mám dělat s bloodem? Jo, jako... Tak jak... Já jsem nezmáčkl, Erko. Kamo? Buď ticho, nezajímáš mě. Ticho, ticho, ticho. Jo? A ty to samý. Je ti to jasný? Je ti to jasný? No vidíš, že to. Ani jsem nemusel vystřelit. Máš, nemáš. Je to samé. Trošku si otvírám. Nebo vypadáš? Nic nevidím. Tak to mě naštval. Ty vole. No. No ničeho na to super. Takže, já si myslím, že by to pro dnešek mohlo být vše. Pokud jste dokoukali, kámo, neumím mluvit. Takže,
Nebo víte co, já vám udělám ještě radost, ještě 2 minutky. Taky ne. Nebo nakonec se odpálíme tímhle. Počkat, neodpálíme, protože já jsem nesmrtelný. Tak. Ano. Takže děkuji vám všem, že jste se dívali na tohle video, pokud jste se dokoukali až sem, asi se vám nejspíš líbilo. Takže bych byl rád, kdybyste na tlačítko odběru zmáčkli takové to červené tlačítko, co máte přímo pod videem. Máte tam i like, pokud se vám líbilo, pokud se vám nelíbilo, máte tam dislike, to prosím nemačkejte, pokud se vám nelíbilo, tak se ho zmáčkněte, vy kokosáci. No. A pak tam máte ještě zvoneček, tam bych jako fakt vás poprosil, jestli byste zmáčkli vše, protože moje tvorba není zahození a prosím, abyste sledovali moje každé video. Protože já potřebuji ty peníze něčeho vydělat. Takže děkuji, že jste sledovali a zatím čus.